Den. Děkujeme našim kolegům za úvodní vhled do práce krajských koordinátorů a vítáme vás nyní v sekci, která je věnována vzdělavatelům a autorizovaným osobám. Já se jmenuji Mirka Rolejšová a toto je moje kolegyně Markéta Drdová a obě pracujeme v krajích jako koordinátorky projektu Upskilling. Společně shrneme to, jak vypadá naše spolupráce s vámi, tedy školami, vzdělavateli a autorizovanými osobami. Naši činnost v rámci krajů můžeme rozdělit do takových čtyř hlavních kategorií. Jedná se o komunikaci, ať už na krajské či celostátní úrovni, a dále jde o poskytování informací, a to všem spolupracujícím subjektům. Další významnou činností je individuální podpora a tzv. optimalizace sítě autorizovaných osob. A nyní bych požádala Markéto tebe, zda bys nám mohla více přiblížit jednotlivé kroky, které jsme v rámci krajů dělali v oblasti komunikace. Je to jednoduché, Mirko. Komunikace byla a stále je hlavním prostředkem a zároveň cílem naší činnosti. Už v roce 2020 jsme oslovili stovky autorizovaných osob a 15 zaměstnavatelů z celé republiky. Současně jsme kontaktovali střední a vysoké školy, zřizovatele a další subjekty. Oslovených subjektů byly tisíce po celé republice. A doufám, že všem osloveným se s našimi jmény pojí téma další vzdělávání, protože přesně o tom jsme se všemi komunikovali. A vás, vzdělavatelů, škol i autorizovaných osob, jsme se hodně ptali. Například, jak vám další vzdělávání funguje, nebo jak využíváte národní soustavu kvalifikací. Komunikovali jsme osobně, ale také na společných setkáních a webinářích, na které jsme zvali hosty, kteří se problematikou vzdělávání dospělých zabývají. A opravdu se nám to dařilo. Například v Ústeckém kraji jsme zaznamenali naprosto fantastický úspěch, když řada partnerů v červnu tohoto roku konstatovala, že teprve aktivity našich kolegů rozhýbaly společné setkávání aktérů v kraji. Například úřadu práce, zřizovatelé, zaměstnavatelů a vzdělavatelů. Že taková platforma v kraji naprosto chyběla a jsou za ně vděční. Tak to je opravdu úspěch. Komunikace podle mě přinesla jen samé benefity. Například jsme od vás získali mnoho podnětů pro další rozvoj Národní soustavy kvalifikací. Nebo jste také po účasti na našich akcích navázali spolupráci mezi sebou. A to je skvělé, protože od začátku se snažíme vytvářet propojenou síť lidí se stejným záměrem. Mirko, jak to bylo teď nedávno v Ostravě, prosím tě? V Moravskoslezském kraji potěšila naši kolegyni zkušenost, kdy si na červnové minikonferenci postěžoval zástupce střední školy služeb a podnikání z Ostravy Poruby, že nemá firmu pro praktické vyučování žáků. Na to zareagoval přítomný Moravskosleský pakt zaměstnanosti, který doporučil firmu a propojil ji se školou. Hmm. No a aby toho nebylo málo, podařilo se nám více přip, propojit autorizované osoby s našimi odborníky z oddělení NSK. Kromě našich setkání k tomu nyní slouží i diskuzní fóra. Jedná se o formát jakési online poradny. Každý měsíc se mohou autorizované osoby ze dvou až čtyř krajů republiky přihlásit a klást dotazy týkajících se jejich praxe. V této tradici budeme pokračovat i v příštím roce. Přesně tak. Cílem našich vzájemných setkání bylo předávání zkušeností a to nejen v rámci daného regionu, ale uspořádali jsme i seriál online setkání napříč celou Českou republikou nazvaný Inspirace z krajů. Zde jsme společně s různými aktéry představili, co se v daném kraji v oblasti vzdělávání odehrává a na který se mohli připojit účastníci z ostatních míst naší republiky a přenést si tak inovace i do svých regionů. Hmm. A to mě přivedlo Mirko ještě k jednomu inspirativnímu příkladu tentokrát z Pardubického kraje. Střední škola Průmyslová Chemická Pardubice se díky našemu setkání propojila dokonce s armádou České republiky, pro kterou nyní zajišťuje školení, za mě propojování na prvotřídní úrovni. Obecně nás ale velmi potěšil i zájem různých státních institucí o téma vzdělávání dospělých. Zapojila se ministerstva, zřizovatele středních škol, úřady práce nebo i živnostenské úřady. To je důležitá zpráva právě pro vás, vzdělavatele, protože součinnost a podpora institucí je klíčová. A schrnuli téma komunikace, zřetelně vnímám, že se díky ní po třech a půl letech trvání našich aktivit o tématu vzdělávání dospělých výrazně více hovoří. A téma začíná být vnímáno jako důležité napříč různými typy organizací a institucí. A za to patří dík určitě i vám. My jsme se samozřejmě během naší práce setkali se spoustou příběhů jednotlivých občanů, pro které byla zkouška NSK jednou a někdy i jedinou možností, jak si splnit svůj sen, případně nalézt lepší uplatnění na trhu práce. Jedním z takových příběhů je i zkušenost s komunikací se živnostenským úřadem, kde získání osvědčení z profesní kvalifikace umožňuje u většiny živností získání živnostenského listu. A my se na jeden takový příběh můžeme nyní podívat. Jsem lékař a rád peču. Rozhodl jsem se otevřít si cukrárnu. Prošel jsem kurzem v rámci Národní soustavy kvalifikací a vykonal profesní zkoušku z oboru cukrář. To stačilo živnostenskému úřadu a mám svoji vlastní cukrárnu na náměstí. Tak, to byly léčivé zákusky od pana doktora z Moravskosleského kraje. Uh, Mirko, a když jsme tu mluvili o našich setkáních a předávání informací týkajících se vzdělávání dospělých a NSK, jaká témata měla největší ohlas? Uh, mohu určitě vypíchnout seminář na téma ISKA, uh, který pro nás připravila zástupkyně autorizované osoby z Karlovarského kraje, která s tímto informačním systémem denně pracuje, a mohla tak kromě prezentace odpovídat i na konkrétní dotazy účastníků. Navíc ta spolupráce nadále trvá a je možné i v případě potřeby stále kontaktovat. Dalším velmi zajímavým tématem, kterému jsme se věnovali, bylo téma, jak se stát autorizovanou osobou a nebo navazující online setkání povinnosti autorizované osoby. To pomohlo třeba v Plzeňském kraji k rozhodnutí paní ředitelce střední průmyslové školy dopravní, která se pak autorizovala pro dvě úplné profesní kvalifikace autoelektrikář a autolakírník. Každé z našich setkání bylo vždy organizováno tak, aby účastníci mohli klást prezentujícím dotazy a soustředili jsme se na to, aby se nejednalo o přednášky na dané téma, ale abychom vám usnadnili práci a pomohli v každodenních činnostech. No a to byla témata pro autorizované osoby, ale co třeba školy, které autorizované nejsou? Pro střední školy jsme připravili vedle workshopů i online seminář, kde jsme prakticky ukázali, jak je možné pracovat s národní soustavou kvalifikací i v případě, že škola není autorizovanou osobou, ale může celý tento systém využít například při tvorbě školního vzdělávacího programu. Při komunikaci se školami jsme se snažili především o to ukázat plusy, které jim využití NSK a autorizace přináší. A autorizované střední školy mají výhodu, že si u nich mohou zájemci složit nejen zkoušku s úplné profesní kvalifikace, ale i zvýšit stupeň vzdělání, tedy například výuční list. A je to skvělá příležitost, obzvlášť pro ty, kteří už nemají žákovský, ale ani studentský věk. Podíváme se na další příklad z praxe. Je mi 38 let. V 17 letech jsem musela odejít z učení a celý život mě trápilo, že mám jen základní školu. Až nyní jsem se dozvěděla, že si mohu zvýšit kvalifikaci přes úplnou profesní kvalifikaci kuchař a složit závěrečné zkoušky na střední škole. Konečně a mám i lepší plat. A říkám si, že tento optimistický příklad z jeho českého kraje ukazuje, že člověku dělá dobře uzavírat nedokončené kapitoly svého života, i kdyby se spožděním. V Budějovicích se to povedlo. Když se, Mirko, vrátím k předávání informací, naši partneři nedostávali a nedostávají informace jen online, na dálku. Určitě ne, Market. Po celou dobu jsme v krajích pro naše kolegy a partnery fungovali jako podpora i individuálně. Osobně jsme naštěvovali všechny aktéry trhu práce a při optimalizaci sítě autorizovaných osob jsme se zaměřili především na školy, kterým jsme pomáhali třeba s administrativou při nových autorizacích. Komunikovali jsme nejen s těmi, které se dalšímu vzdělávání věnují, ale i s těmi, které mají potenciál se do vzdělávání dospělých zapojit. Ano, a například na střední škole obchodu, gastronomie a služeb v Hradci Králové významně pomohly osobní konzultace našich kolegů. Škola v minulosti byla autorizovanou osobou, z důvodu sloučení o autorizace ale přišla. A došlo tam i k personálním změnám a celé další vzdělávání se zcela zastavilo. S podporou našich kolegů se aktivity znovu nastartovaly a dokonce škola původní nabídku rozšířila o více profesních kvalifikací. Nyní jich má 13. Tak to je skvělé. Hmm. Z praxe také víme, že díky NSK se koníček může stát zaměstnáním. Opět se můžeme společně podívat na příběh ze života, kde se nám přesně tohle stalo. Jsem instruktorem lezení na skalách. V našem městě moji horolezečtí kamarádi postavili lezeckou stěnu a požádali mě, ať vedu kroužky mladých lesců. Musel jsem si dodělat zkoušku instruktora lezení na umělých stěnách. Hlavně proto, že jsem profesionál a nikdy bych nemohl učit lidi, pokud bych sám vše nezvládl. Ano, a sportovní profesní kvalifikace nabízí například Pedagogická fakulta Jeho České univerzity svým studentům. Tam se přesně toto dá uskutečnit. Market, většina našich aktivit směřovala k optimalizaci sítě autorizovaných osob, o které jsme dnes již slyšeli od našich hmm. kolegů. Pojďme se nyní společně podívat, čeho konkrétně jsme v kraji v tomto směru dosáhli. Hmm. A jak si Mirko říkala, kolegové už představili výsledky, čísla, já sdělím postřehy z naší komunikace se školami, kterým jsme představili seznam potřebných profesních kvalifikací. Některé školy se autorizovat nechtěly. Nejčastějším důvodem byl nedostatek lidí, kteří by se problematice věnovali, ať už jako lektoři nebo jako administrativní pracovníci. Také si některé již dříve autorizované školy stěžovaly na to, že byl o další vzdělávání malý zájem. To jsme chápali a nikoho jsme do autorizací nenutili. Řada škol ale šla do autorizací s odhodláním a často jasným plánem. A důvody k autorizaci měly různé. Některé se například autorizovaly přímo na míru pro nějakého partnera, nejčastěji firmu. Ano, to se skvěle povedlo třeba ve středočeském hmm. kraji. Zde se střední průmyslová škola a vyšší odborná škola Kladno spojila s firmou Schaefer-Meng kvůli profesní kvalifikace obsluha CNC obráběcích strojů. A po zkušenostech chce dále autorizaci programátor CNC. Firma chce do školy posílat své zaměstnance na dovzdělání i na zkušenou, protože si vytváří své vlastní školící středisko. Hmm. A další školy... Si autorizaci udělali především pro své žáky. Chtějí jim tak nabídnout rozšíření portfolia. Žáci odejdou ze školy nejen s výučním listem nebo maturitou, ale i se zkouškou z profesní kvalifikace navíc. A nebo žáci, kteří neuspějí u závěrečných zkoušek, nemusí ze školy odejít naprosto bez kvalifikace. A pro tohle využití jsme zaznamenali například autorizace pro profesní kvalifikace cukrář. Půva, pracovník v administrativě nebo zámečník. Dvě střední školy v Libereckém kraji si teď žádají o autorizaci pro profesní kvalifikaci obsluha motorové pily. Školy to vnímají jako pozvednutí portfolia na vyšší oficiální úroveň. No a v Olomouckém kraji má vyšší odborná a střední odborná škola automobilní zábřeh nově několik moderních autoelektrikářských kvalifikací a my nyní můžeme jednu z nich vidět. A některým školám perfektně funguje spolupráce s místními úřady práce. A zájemců třeba není mnoho, často jen tři až čtyři. Těmto školám takový počet ale vyhovuje a své motivované dospělé žáky si hýčká. Mirko, a s jakými zajímavými profesními kvalifikacemi jsme se při autorizacích potkali? Řada potřebných kvalifikací se objevila schodně v rámci celé České republiky, například pro stavebnictví, gastroobory nebo strojírenská odvětví. Ovšem, během optimalizace došlo k autorizaci třeba profesní kvalifikace čalouník, barista nebo rytec skla. Ale chystají se i nové. Ve Zlínském kraji jde o obuvnické obory, které bohužel pomalu zanikají v počátečním vzdělávání. A NSK je zde skvělou alternativou. No a v Jihomoravském kraji se nyní tvoří zcela nová profesní kvalifikace zahradní terapeut. To je opravdu zajímavé. Um, jako poslední informaci k optimalizaci musím rozhodně uvést, že i když byla soustředěná na střední školy, autorizovaly se i školy vysoké a dokonce i firmy. Jsou to také nepostradatelní hráči ve vzdělávání dospělých. No a funkčnost optimalizované sítě jsme se pokusili i pilotně ověřit a finančně jsme podpořili téměř 500 osob, které dostali příspěvek na získání kvalifikace. Skvěle to zafungovalo například u slečny Ivety z Vysočiny, která předčasně opustila střední školu a dlouho nemohla najít vhodné zaměstnání. Nyní si udělala zkoušku z profesní kvalifikace Prodavač-prodavačka a nastoupila na kvalifikovanou pozici v hlavě. Skvěle. Hmm. Vlastně všechna zatím skládnutá videa nám představila příběhy právě z pilotáže a nyní se podíváme na poslední z nich, tentokrát z Prahy. Když jsem byla na mateřské, neměla jsem hlídací babičky a u nás v okolí nebyla žádná mateřská centra. Tak jsem se rozhodla, že ji založím sama. Nechtěla jsem nic dělat mimo zákon, proto jsem se přihlásila do kurzu Chůva pro děti v dětské skupině. Hodně se o dětech naučila, složila zkoušku a tady vidíte moji nově otevřenou hernu pro děti. Zaměstnávám dvě důchodkyně, které si zkoušku také dodělaly. A chuva nás také přinesla k závěru. Představili jsme vám krátký výčet toho, čím vám zatím mohl být upskilling užitečný. Kdybychom měli vypíchnout pár hlavních bodů, které mohou vést k úspěšné realizaci dalšího vzdělávání, byly by to asi tyto. Je dobré si stále připomínat, že další vzdělávání má smysl. Využijí ho žáci, studenti, veřejnost, firmy. Nestraťme chuť ho podporovat, prosím i když společnost zatím další vzdělávání mnohdy nevnímá jako příliš potřebné. Všichni společně propagujeme důležitost celoživotního učení. Vy, jako vzdělavatelé, můžete k dalšímu vzdělávání přistoupit různě. Je možné nabízet vzdělávání dospělých pomocí kurzů, které mohou, ale nemusí být dle NSK. Pokud se rozhodnete vzdělávat nebo rozšířit portfolio profesních kvalifikací podle zákona 179 lomeno 2006 sbírky, pak jsme vám samozřejmě na krajské úrovni nadále k dispozici, ať už se jedná o informační či administrativní podporu. Určitě. K dalšímu vzdělávání vám poskytneme maximum informací. Je dobré mít je na jednom místě. Po konferenci od nás obdržíte složku plnou informací, kontaktů, odkazů. Bude určená jak pro začínající, tak už pro aktivní vzdělavatele. Nezapomínejte na propagaci. Je třeba, aby se široká veřejnost dozvěděla, že právě vy jste tou institucí, která vzdělávání dospělých zajišťuje, organizuje a pořádá. Aktuální nabídka dalšího vzdělávání musí být nedílnou součástí vašich webových stránek nebo na sociálních sítí. Je třeba se tomuto tématu věnovat a pravidelně tyto informace aktualizovat. Děkujeme vám všem za vaši aktivní téměř čtyřletou spolupráci. Byli a jste skvělí a byla radost s vámi komunikovat a sledovat vaše aktivity. NPI vám bude stále partnerem i v tématu vzdělávání dospělých. Dovolte mi také poděkovat, a to nejen za skvělou spolupráci, ale i za vaši dnešní pozornost. Další vzdělávání zůstává i po skončení projektu Upskilling nedílnou součástí hlavních témat Národního pedagogického institutu České republiky. A krajská pracoviště pro vás tedy budou i nadále fungovat jako kontaktní místa v případě dotazů, námětů a samozřejmě i podpory.